Situace začíná být vážná, máme skoro 30 minut a já mám být 8 hodin ve klidku místku. Takže kontroly dát, není to jenom moje prezentace, druhou část řekne Martin Šmejdal, protože on je autor některých z těch kontrol. Já vám řeknu jenom tu teoretickou část a to takový zajímavosti z územní anomálie, na který se ptal tamhle kolega třeba na ulice, které jsou duplicitní nebo triplicitní v obcích. Takže tady je osnova toho, co budeme probírat, já si u toho nebudu zastavovat. Tady je jenom odkaz na paragraf číslo 5 zákona 111, který nám říká, že v případě, že se některý orgán veřejné moci dozví o nějakém nesouladu nebo má nějakou oprávněnou pochybnost o tom, že ten údaj není správný, tak má povinnost neprodleně informovat toho konkrétního editora. To znamená buď tu obec, nebo toho stavební, nebo ten stavební úřad. My vedle toho, že bychom upozorňovali na tyhle chyby, tak současně děláme pravidelné porovnání proti evidenci obyvatel, proti katastru, proti registru střídacích obvodů a budov a zaměřujeme se hlavně na ty nižší prvky, to znamená adresní místa, stavební objekty na ulice a veřejné prostranství, anebo na tu lokalizační složku těch prvků. Tady jenom ukázka toho, proč některé z těch chyb vznikly, protože jsme měli zákonem stanoveno 5 datových zdrojů, které jsem zmínil už v té první přednášce. Tady jsou ty informační systémy plus ty gestoři, to znamená my, statistika, MPSV, Česká pošta a poslanecká sněmovna. Někdy na konci prázdnin roku 2011 jsme to namigrovali do ISUI a následně odpublikovali do RUJAN. To v sobě nese ale to riziko, že tam vznikly některá data, která byla nekonzistentní, nebo naopak, která byla duplicitní. Obec. Zákon jasně definuje, co to je obec. Za prvé je to územní prvek, který je definován hranicí. Je tam podmínka toho, že je to složeno z jednoho nebo více katastrálních území a navíc je podmínka, že katastrální území musí být souvislá. Tak by měla vypadat obec. Když se podíváme na Plzeň, to je taková klasická obec, nebo respektive statutární město, krásně složený z katastrálních území. Tak to bohužel není všude, například Liberec, je to obec, která má v sobě ostrov. To znamená, Stráž nad Nisou je protizákonná, protože zákon hovoří o tom, že obec musí sousedit se dvěma obcemi nebo jednou obcí a státní hranicí. Ale není možný, abyste byli uzavřeni takhle v rámci nějaké další obce. Nesmí, přesto je. Další takový případ je třeba Pardubice, ty tam mají taky ostrov. Tady je extrém úplně na druhé straně, Pelhřimov. Jak jsem hovořil, že to je možná, aby obec byla složena z více katastrálních území, ale tam podmínka té souvislosti. Tuhle nesplňuje Pelhřimov, to je multipoligonální obec složená z pěti nezávislých poligonů. Jsou tady mezi váma řidiči? Výborně. Co značí ta značka? Už to tady někdo říkal v tím přednášce dopoledne. Co si pod tímhle představíte? No, výborně. Začátek a konec obce. Přesně tak to vnímají lidi. Jak jste říkali, že tady někde máte u vás, že tam vedete nějakou vrstvu značek, těchto cedulí. Přesně na tohle jsem se zaměřil. Ale tohle neznačí hranice obce, protože celá republika je pokrytá hranice obce. Nemáme žádný území, kde by nějaká obec neexistovala. Tohle to pouze značí zastavěný území obce. To znamená, tahle značka vám říká, sudejte nohu z plynu a jeďte 50. Ale o tom, jaký tam je území obce, to vůbec neříká nic. Rád budu zodpovídat, jenom bych prosím, abyste respektovali termín 8 hodin ve fitku výzku. Já myslím si, že do 7.30 to... Bohužel, nemáme tu jít. No, ale mě jde o to, jste říkal zastavení. A kde já tohle zastavení území, kde já ho seberu z Rujanu? Kde já seberu to, čemu se říká intravilán, což jsem pochopil, že nikdo pořádně, teda z lidí, který jsem se ptal, nevěděl, co to je. Kde já seberu tohle z toho? Kde já seberu obrázek, kde musím jezdit 50? Nikde. Nikde, prosím, když si ho tyhle ty značky, já umístil to dokonce v různých směrech. Různě, takže tam jako nejde nakreslit čáru, která by
Přesně tak, já jsem to tady chtěl demonstrovat jenom to, že něco vnímáme v rámci územní identifikace jako obec a něco jako občané vnímáme jako obec. A my skutečně i já jako občan vnímám, že tady jedu do Plzně nebo tady jedu do toho Frýdku místku, ale skutečně to znamená jenom tu 50, na kterou to mám snížit. A já jsem tím chtěl ještě jakoby říct další věc, a to tu, že když se bavíte s nějakým editorem a říkáte mu, vy musíte zeditovat tady stavební objekt v nějaký obci, a on vám řekne, ne, ne, my tam na ulici na ceduli máme úplně nějaký jiný název. A oni, když máte na téhle ceduli část obce, tak oni to vnímají jako obec. Jo, oni nevnímají rozdíl mezi částí obce a obcí. Můžu? Já jsem, a do teď mě zajímalo, starosta se nevyjádřil, když jsem psal mail. Znám jednu tuhlenskou značku kousek od Prahy, kde je na značce název, který evidentně neodpovídá ani obci, ani částky obce, respektive v Rovanu není. Je to místní název. Nevím do teďka, jako, kdo porušuje zákon, jestli vůbec porušuje. Tak nevím, jestli to je silnice prvního nebo jakého typu, pokud jednička, dvojka, že se, pokud trojka, tak na kraj a odstraní. No to jde o tůmovku. Tak. Tohle jsem se neměl vůbec dávat, tohle byla chyba. Ale to zastavění území v současné době řešíme s ministerstvem financí s tím, že oni by měli zájem, aby zastavěné, otázka, jestli zastavěné nebo zastavitelné území, vést v druhém okoušelový prvek, aby v rámci tohoto zastavěného nebo zastavitelného území mohli ty starostové těch obcí vymezovat, my tomu říkáme pracovně daňový brambory, to znamená území, ve kterých by se snižoval či zvyšoval koeficient pro výpočet daně z nemovitosti. Takže ono některých zase nějaký takový příznak, že ale některý ty zase jsou přes celou obec, a to je to, jak jste říkal, jako, že tady tenhle zvokolo, že jo? No, jako cílem toho ministerstva financí je to samozřejmě vybrat víc daní, to znamená, když máte obec, která je trošku nesourodá, tak nemůžete tam dát pětku, jako je v Praze, abyste měli jakoby ten daňový výnos největší, tak oni chtějí jakoby daňově vytěžit z těch lukrativních lokalit co nejvíc, to znamená tam, aby nasadili koeficient číslo 5 a u těch, kteří jsou méně zajímaví, tak tam prostě nechají tu jedničku nebo dvojku. Takže je možný, že v dohledné době tohle to v tom Royalu bude. Otázka je, co si nadefinujeme pod pojmem dohledná. Půl roku. No, tak ne. Část obce, další anomálie. Hovořil jsem o tom, jakou evidenční jednotce, to znamená, část obce není, nemá hranici, je dána pouze výčtem těch stavebních objektů, které jsou v něm očíslovaný. Ten problém je ten, že máme červenou obec, multipoligonální skládající se dvou katastrálních území, máme do toho vloženou tu obec Sudoměř a problém je, že ty žlutý body v té severní části, té zelené obce, tak ty jsou očíslovány v rámci části obce Valovice, ale ta bohužel patří do těch Katusic, to znamená do té červené obce. Důsledek je takový, že ti lidé bydící na těch žlutých adresách chodí volit, třeba chodí volit do Katusic. Mohou být tady může být starosta z toho žlutého bodu, jo? Takže úplná absurdita vzniká historicky a chybou. To samé, aby to bylo, jste viděli, že to je ve větším Příbram, Milím, multipoligonální obce, zase žlutí body patří do Příbramy. Jo, je tam ten rozdíl, že tohleto je korektní vazba stavebního objektu buď přes část obce, to je ta evidenční, anebo přes parcelu do obce je ta územní. Na stavební objekt, pokud je číslovaný, tak je tam adresní místo. Problém v téhle případu, který jsem ukazoval před chvíličkou, je, že oni evidenčně patří do jedné obce a územně patří do jiné obce. Počkejte, chcete říct, že já můžu na základě tohohle z toho opravdu přiřadit jeden barák do dvou obcí a obojí bude svým způsobem správně? V současné době to tak učinit nemůžete, ale ta data, která jsme namigrovali, tak v tom stavu jsou. Důsledky vás budou zajímat. Člověk bydlící na tomto stavebním objektu, na tom adresním místě, který je na tom navázaný, vybraný nějaký situace, takže pokud daň pro obec podle počtu obyvatel bude podle té evidenční vazby, to znamená v rámci, který je to očíslovaný. Daň z příjmu, pokud je to OSVČ, bude zase do té obce, v který je to evidenčně. Daň z nemovitosti samozřejmě bude do té, na který to leží.
Přihlášení k trvalnímu pobytu, tam rozhoduje adresa a adresou jste podle části obce padnete do té obce, kde to je evidenčně. Územní a stavební řízení vždycky vedete podle katastrálního území, na kterém se nachází ten stavební objekt. Volby podle až do posavat, než byly volební okrsky do Rujanu, tak byly podle adresy. Teďka vám vyjedou v chybovém seznamu, protože to tam je nekonzistentní. Komunální odpad je taky zajímavý, pokud v tom stavebním objektu budete mít trvalý pobyt, tak budete platit podle adresy, ale když ten stavební objekt budete mít jako rekreační objekt a budete tam jezdit jenom na chatu, tak je to podle katastrálního území. Tady je klasický případ, kdy to může nastávat, zelená, červená obec, je tam ten Tyrkisový, jestli to je vidět, ten baráček, on jakoby logicky tou přirozeností patří do té červené obce, ale bohužel z ní byl taky očíslován. Ale územně patří do té obce, která je někde tady vlevo. Takže tady je buď třeba přečíslovat, anebo změnit hranici obce, aby se ty dvě obce dohodly třeba na nějaký kompenzaci. Ulice měly by být jedinečné v rámci obce, což je naprosto logický. Václavský náměstí by mělo být jenom tam, kde je, ne ještě třeba v Dejvicích. Bohužel tomu tak není. Zmiňoval jsem Kladno, tohle je třeba Tábor. Takže tohle jsou dvě ulice, které jsou poměrně blízko sebe a obě dvě se jmenují Zahradní, na severu i na jihu. Úplný extrém je v Plzni, tohle je ulice tuším v parku nebo u parku, dvě ulice vzdálené 11 km od sebe. Na jednu stranu těm obcím se do toho nechce, na druhou stranu vždycky, když s někým hovořím, tak mu říkám, vzpomeňte si na to, že jedný z těch ulic si dítě zlomí nohu a bude vám tam zlomeněný krvácet a ten operátor toho záchranného systému to pošle do té druhé ulice. Až budete otvírat na nově, tak to schválíte. A realizované kontroly, to je to, co provádíme a tady už předám slovo kolegovi, aby to zrychlil. Dobrý den, jmenuji se Martin Šmejkal. Ještě upravím Jirku Formánka, já nejsem autorem většiny těch kontrol, já jsem udělal jednu kontrolu. Autorka kontrol před chvíličkou byla je to inženýrka Zdeňka Bílá. Takže případné otázky, možná Jirku Formánka, nebo já se zkusím nějaké také zodpovědět. Ty kontroly, proč jim vůbec děláme, je to proto, že máme v těch informacích chyby. Ty chyby tam jsou většinou z toho důvodu, že se migrovalo z několika různých systémů, někde mohly být duplicitní, někde mohly chybět, někde naopak být zastaralé. Takže proto provádíme kontroly, ty ze zákona v podstatě dělat ani nemusíme, nicméně se snažíme ty data zkvalitnit. Ty kontroly jsou nyní rozděleny podle těch územních prvků, stavební objekty, dále se k tomu dostaneme. Já se zaměříme nějaké ukázky, co dáme chybně a jak by se to dalo opravit, protože jak by se to dalo opravit, my to můžeme přeposlat akorát na editory příslušné, které to můžou opravit. My ze zákona nemůžeme s tím dělat vůbec nic. Ještě k tomu bych chtěl říct jednu věc, že ta kontrola je prostě akorát jenom ukázka toho, že něco není dobře, nebo něco nemusí být dobře. To, že mi nějaký prvek vyjede kontrole, neznamená, že je špatně, ale spíš na něm je něco podezřelého, co ta obec nebo stavební úřad by měl zkontrolovat, jestli to tak je nebo není. Tak. Začnu teda kontrolou stavebních objektů. Cílem je teda odstranit duplicity nebo naopak třeba neexistující stavební objekty, které tam právě zůstaly z nějaké historie nebo které naopak zanikly v novější době, ale nebyly ještě kysují odstraněny. Dále nějak změna určitých vazeb. Tohle to se většinou týká toho, když porovnáme budovy se stavebním objektem historie. Takhle byla teda taky ta kontrola dělána porovnání ISUI s ISUKNO. Tak tady je ukázka, že stavební objekt, dokonce s číslem popisným, nemá identifikaci na parcelu. Toto je samozřejmě chyba, ale naopak to může, nebo určitě dál to může značit, že s tímto stavebním objektem není něco v pořádku, že už to možná neexistuje, nebo tam nějaký problém. Takhle by to vypadalo ve skutečnosti, na mapě je vidět, že na této parcele tato definice je pouze přes definiční bod. Že ta parcela pravděpodobně možná ani žádný barák tam nikdy nebyl, takže stavební objekt v tomto případě možná tam ani neexistuje, možná jenom špatně definiční bod. To už je na stavebním úřadu v případě obci, aby toto řešil. Dále máme stavební objekty, které už zanikly. Tady vlevo dole je vidět výpis SISKN, kde v
kola je tu vyhlucený, je potvrzení o neexistenci stavby, je to z roku 2011, nicméně ve VDP, to je ten řádek nahoře a i v obrázku z VDP, to je tam mapa, tento objekt ještě stále existuje. Tak tyto sestavy děláme, posíláme potom na obce, stavební úřady, aby toto řešilo. To je teda asi evidentní chyba, u některých dalších to říct se nemůžeme. Na tomto obrázku vidíme duplicitní stavební objekt, ten jsme našli pomocí toho, že byly duplicitní definiční body. Pokud by to nevypadalo zrovna takto tento obrázek, tak podle toho výpisu z VDP by tam nemusela být žádná chyba, protože, nebo respektive chyba tam je, protože tamto stavební objekt leží na jedné parcele. Takže tady z toho vyplývá, že očíslován ze dvou částí obcí, možná historicky, možná nějakou chybou, ale normální stav je takový, že stavební objekt může mít stejné číslo popisné v různých částech obce. Toto by souhlasilo akorát, že tento objekt leží na jedné parcele, což je minimálně podivné, takže se to určitě bude nějakým způsobem řešit dále. Tak, tady vidíme, to je asi evidentní, že máme velmi blízké definiční body. Tyto kontroly jsou poměrně jednoduché na základě prostorových dotazů, někdy to tak jednoduché není, někdy je to minimálně sporné. Tady vidíme prostě na jedné parcele, že leží dva stavební objekty, jeden je číslovaný, druhý je nečíslovaný, vzdálenost mezi nimi je necelý metr, takže tam bude pravděpodobně chyba a bude potřeba jedna z těchto objektů smazat. Tak, tady máme nějakou ukázku, to je většinou pro nějaké vnitřní využití, kde vidíme, v jakých obcích, kolik těch chyb máme, aby jsme viděli, kdo nám to třeba opravuje, kdo nám to neopravuje, tak konkrétně na této mapě vidíme, kolik zrušených budov PSKN máme a naopak ještě existují stavební objekty PISUI. Vidíme, že většinou je to problém větších měst, tam je to teda tím, že ta hodnota je absolutní, tam by to chtělo ještě nějak upravit, ale pro naše potřeby to zatím dostačuje, takže to si přejdeme nyní. Tady mám ještě jednu ukázku, to jsou právě ty duplicitní jedniční body stavebních objektů. Vidíme podobnou mapičku. Tak, přijdu ke kontrole ulic. Tam to už bylo řečeno chvilečku přede mnou. Jsou dva typy kontrol, které nyní provádíme. Jedna z kontrol je, že v každé obci může být pouze jedna ulice. My jsme schopni nyní říct, že máme v obci jednu ulici, která má nějakou definiční čáru ulice, která je nesouvislá a poměrně daleko od sebe. V této kontrole nám tyto ulice vyjedou, my dále předáváme na obec, to tam bude další ukázka. Druhou kontrolu, kterou provádíme, je, že koukáme, jestli ulice má na sebe navázána adresní místa. To v zákoně být nemusí, každá ulice nemusí být navázána adresní místa, nicméně někdy je to ukázka toho, že třeba s tou ulicí něco špatně, že už třeba dávno neexistovat nemá. V některých případech to tak není, uvidíme rovnou nyní, tady vidíme Karlov most. Na Karlovém mostě pravděpodobně nebude asi moc staveb, kde by žili lidi, to znamená, že tam nebude adresní místa, takže touto ukázkou tato kontrola neodhalila žádnou chybu. Na některých zase tuto chybu popravit nález mohla, takže stavební úřad nebo obec tyto věci řeší. Tak, tady vidíme, to jsem mluvil dříve, to je ta typisové, to je definitní čára ulice. Vidíme, že je nespojitá v různých částích, z částech obce, na kterou jsou dokonce navázány adresní místa. Takže tohle to je prostě chyba tím, že se obce před rokem 2011 sjednotily a nepřejmenovaly si jednu z těch dvou ulic. Tady vidíme zase nějakou ukázku prostě celorepublikového srovnání. A poslední věcí, kterou jsem zmíním, je kontrola adresních míst. Tyto adresní místa jsou velmi důležitá právě pro integrovaný záchranný systém, pro volební okrsky a podobně. Postup těchto kontrol byl většinou tak, že jsme je kontrolovali v rámci stavebních objektů, případně porovnáním definičních bodů sami ze sebou. Kontrola definičního bodu, pokud neexistuje, je poměrně jednoduchá, některé ty další kontroly jsou složitější. Já teď ukážu ukázku, kde mám stavební objekt, to je taková ta červená tečka s číslem popisným, kde chybí takový zelený čtvereček. To znamená, že tam je zapnutá v této mapové vrstvě vrstva adresních míst. Tento stavební objekt toto adresní místo nemá, je to chyba, místo by měl mít stavební úřad, obec, by to měla doplně dopravit. Tady mám zase nějakou ukázku.
právě být bez definičního oboru je poměrně dost, ale to už tady bylo řečeno dříve. 120 tisíc, většina z nich možná neexistuje, možná prostě akorát neopravilo. Tak, dále tady máme nějaký ukázku připravovaných kontrol. Těch je poměrně dost, ale jsme, pokud se je přečtete, schopni najít pouze takové věci, které jsou, řekněme, systematické, protože nemůžeme hledat prostě věci, když někdo na nějakém stavebním úřadě či obce se kliknul nebo prostě převedl referenční bod někam, aby to splnilo nějaký kontroly a podobně. Takže tohle to jsou věci, kterými jsme schopni odhalit systematické chyby a nějakým způsobem dále jako zlepšit data poskytovaná druhým. Nicméně na to bude navazovat příští prezentace, budeme jít tento kanál, respektive to hledání těchto chyb, dále rozšířit, aby jsme byli schopni získat i opravit i chyby, které jsou, řekněme, specifické a velmi lokální. Na to teda nechám prostor potom v té další prezentaci a tímto asi přistoupím k závěru. Byly nějaké otázky? Tak mám dotaz, tady si místu, protože ono to pokází, že on to staťáku za migrace.